Letošní tříkrálová sbírka v podobě stacionárních pokladniček skončila 24. ledna. Kopřivnická charita ve svých obcích rozmístila celkem 30 kasiček, do kterých bylo možno přispívat na financování sociálních služeb. Nyní pracovníci sčítají jejich obsah. I když letos budou výdělky nižší, paradoxně může přepočítávání pokladniček trvat delší dobu. Dosud je na kontě přes 190 tisíc korun. V online kasičce je 105 tisíc korun. Ta bude pro vklady otevřena až do 30. dubna letošního roku. Starší lidé s oslabenou imunitou mohou vzhledem k krizovým opatřením požádat své příbuzné nebo jiné důvěryhodné osoby o převzetí důchodu. K tomu slouží formulář o udělení plné moci na webových stránkách socialnipolitika.eu. Ten musí být vlastnoručně podepsán poživatelem důchodu i zmocněncem. Plná moc platí pouze jednorázově pro konkrétní splátku důchodu. Na webových stránkách technických služeb Slumeko a na úřední desce města Kopřivnice jsou k dispozici od ledna aktuální harmonogramy svozů nádob na komunální odpad na celý rok 2021 pro ulice města Kopřivnice i pro jednotlivé místní části. Najdete zde i kompletní rozpis svozu kompostejnerů pro biologicky rozložitelný odpad a termíny pro odvoz separovaného odpadu. Ve srovnání s loňským rokem nedošlo ke změnám. Už více než 3 roky mohou občané využívat službu odvozu velkoobjemového odpadu na sběrný dvůr za symbolické ceny. Jde o starý, vyřazený nábytek, koberce, linola, dřevěné, kovové a plastové výrobky větších rozměrů, pocházejících z domácností, které se trvale objevují u malých popelnic na sídlištích. Kopřivnická radnice plánuje změnu v systému parkování v centru města. Avizuje, že na parkovišti u prodejny Albert by se od 1. července měly objevit první parkovací automaty. Kolik bude parkování stát, v které dny a hodiny bude automat v provozu, kolik neplaceného času budou mít lidé na nákup a spoustu dalších otázek bude nyní řešit vedení města s odbornými útvary radnice a dojde také na jednání s dotčenými podnikateli, správci komunikací i dopravním inspektorátem. Jednat se bude také o drobných změnách v systému vydávání rezidentních a abonentních karet, opravňující k parkování na ulicích Kapitána Nálepky, Sokolovské a Dukelské.